Vítejte u mého prvního tutoriálu na jednoduchou francouzskou manikúru s tygřím potiskem. Takže začneme base coatem. Pokračujeme tím, že si vezmeme houbičku a žlutý lak na nehty a dáme ho na první třetinu nehtu, jako bychom si dělali francouzskou manikúru. Tak, a teď pokračujeme tak samo s oranžovým lakem, ale dáme ho jen na polovinu žlutého a vytvoříme přechod. No a všechno sjednotíme jednou vrstvou top coat. No a teď doděláme tygří pruhy tak, že přiložíme štěteček na okraj nehtu a táhneme na opačnou stranu. Vše dokončíme ještě jednou vrstvou top coatem a vše je hotovo. Doufám, že se vám dnešní video líbilo a